Nazdárek lidi, vítám vás u poslední epizody z našeho hraní si v DOSu. Máme tady hru od Miroslava Němečka z roku 95. No teda doufám, že je to z roku 95, že to jako sedí. No a hra se jmenuje Vlak. Tady už na jakém demo můžete vidět, o co v té hře jde. Je to taková variace na řekněme klasického hada, kterého si pokud jste měli Nokia 3310, tak si ho určitě pamatujete, protože jste to strašně moc určitě hráli. No. První level je naprosto jednoduchý. Ano, většina z těch základních levelů je jednoduchých. Nejde o nic jiného, než pozbírat všechny věci v celém levelu. Nenarazit sám do sebe, protože tím, jak sbíráme věci, tak si prodlužujeme vagónky. A dostat se potom, jak všechno vyzbíráme, tak dostat se do otevřených dveří do dalšího levelu. Nebojte se, že bych tohle hrál stejně jako předchozí díly, prostě přes půl hodiny. Na dnešní díl mám přichystanou ještě druhou hru. No, ale tak jako aspoň 10 minutek strávíme tady u vlaku, protože je to taková příjemná oddechovka. Teda zároveň trošku potrápí mozek. Můžeme vidět, že tady v tomhle levelu jsme sebrali dva lumíky. Což je zase z jiné slavné hry, z Lemmings. Takže vidíme, že... No tady ten lumík je taky jeden. Takže vidíme, že autoři se inspirovali tak nějak všeobecně. Tak, teď jsem se tady trošku zavřel, ale nevadí. Není to nějak omezeno třeba počtem tahů. Za kolik ten level musíme udělat. Tady by bylo samozřejmě lepší si nejdřív vyzbírat ten vrch. Abychom se úplně takhle nemuseli točit kolem celé místnosti. Tak, teď už by to mělo vyjít. No, tady postupně se samozřejmě ty levely stěžují. Na druhou stranu tady jako pořád je to dostatečně lehké na to, abych to dal. Tak naložíme mlíko od kraviček. A víceméně jako k téhle hře už nemám co dalšího říct. Protože princip hry je naprosto jednoduchý. A jediný co, tak prostě trošku potrápí vaše mozkové závity. A protože je potřeba si trošku uvědomit, odkama to začít sbírat a jak to pozbírat, aby se člověk někde úplně nezasekal. A trošku dávat jenom pozor, aby do něčeho nenarazil a pak už je to jednoduchý. Samozřejmě tady ty začáteční levely jsou jednoduché. Potom ty poslední, myslím, že je tady 50 levelů. Tak ty už jsou potom trošku složitější. No, jinak pokud se to nějak jako úplně nezachytili, tak tahle hra je česká. A ve své době prostě byla podle mě celkem rozšířená, protože je to freeware. Takže dala se no, v té době asi stáhnout úplně ne, ale sehnat na disketách od různých kamarádů zadarmo. Tak tady je jasné, že musíme nejdřív vyzbírat ten vnitřek. Jak nevím, jak vás, ale mě z toho zvuku začíná pomalu bolet hlava, protože to simuluje takové to věrný zvuk PC speakeru. A
to rozhodně nebyly žádné super zvuky. Takže tady uděláme ještě pár levelů a vrhneme se na další hru, kterou mám připravenou. Aby ty zvuky taky sice nemá žádné extra super, žádný symfonický orchestr to není, ale je trošku zábavnější než tady vlak, aspoň teda na koukání. Tady si dáme kolik ještě. A ještě pár levelů to snesu. Jo. Tady samozřejmě jsem udělal chybku, že jsem zahnul o kousek dřív, než jsem měl. No tam háže různé vtipné hlášky. Tak to takhle objedeme, doufám, že to vyjde. Jasný, v pohodě to vyšlo. O, tohle už vypadá složitě. Takže nejdřív vyžareme tady ty úzké prostory. A tak, tohle se úplně nepovedlo, ale, jejda. Jasně, že je to k zmláznění, když zahýbám o jedno políčko dřív, než bych měl. Ne. Tak tohle jsem úplně nezvlád to uřídit, protože jsem to chtěl vybrat trošku jinak a už to nevyšlo. No vidíme prostě 11. level a už to zase kazím. Tak, na nějaký pátý pokus, ale tak podařilo se. Tak tady je to jasný, nejdřív asi musíme vybrat ten spodek jako první. Ne, takhle ne, takhle to nepůjde. Tak budeme to muset vzít takhle od spodu. Jo, ne, tohle je špatně, takže to budeme muset vzít nejspíš na dvakrát. Nebo možná i na třikrát. Tady dokážeme odjet. Namotat si vagónky tady někde nahoru. A takhle si udělat místo, abychom dokázali vjet. Jo, vidíme, že tady už to chce trošku toho myšlení zapojit. Samozřejmě tím, jak vždycky tady potom zůstává třeba jenom jedno políčko, tak už není místo na to jako na nějaké chyby.
Tak, tady jak to vybereme, aby to fungovalo. No začneme tady od vrchu. Teď jsem zahnul o jedna dřív, než jsem chtěl, takže zase to nevyšlo. Vidíme, že fakt jako ta hra stojí a padá kolem jedné chyby. Jako třeba teď, že jsem to chtěl. Měl určitě vzít z druhé strany. Tak. Navíc to musím zatočit tak, abych to vyzbíral trošku jinak, protože takhle mi tam zůstalo jedno políčko. No, nic, vidím, že tenhle level bude poslední, pokud ho udělám. A pak se vrhneme na druhou hru. Protože tohle je až moc přemýšlení. Tak, zase špatně, tam bych musel jet trošku jinak, od toho horního krystalu dolů, jo. Tak, teď už aspoň vím jak na to, pokud neudělám chybu, tak bych to měl mít hotový. Takhle. Tak. 14. level. Jo, ten vypadá jednoduše. No, stačí, když ho takhle prošněrujeme všechno. A tak dobře, tak dostali jsme se aspoň do 15. levelu. Kdybychom si zapsali tady heslo Saint, tak bychom věděli, tak bychom se mohli sem kdykoliv vrátit. A když tohle taky nevypadá nějak extra složitě, když člověk nebude dělat nějaký chyby, jako já teď. Dobře, tak zkusíme to na druhou stranu. Ne. Tam zase by to bylo o tom, že musíme vyzbírat něco a vrátit se tam ještě po druhý. Ale tak, kašlem na vlak, pojďme se podívat na další hru. Další hrou, kterou máme, tak je od Accolade. A je to naprostá klasika. Jsou to zimní olympijské hry. Tak. Intro přeskočíme. Krom toho, že tady je nějaký setup, kde prostě si můžeme nastavovat, jestli to bude běžet 16 nebo 256 barvách, jaké budou detaily a na jaké zvukové kartě to pojede. Případně, jestli budeme používat joystick,
Tak máme tady dva módy, buď trénink, kdy si vybereme jednu z disciplín, které tady jsou, a tu pak si můžeme hrát do nekonečna, a nemůžeme tady udělat turnaj, kdy projíždíme veškeré ty disciplíny. Máme nový, můžeme si ho nějak pojmenovat. Vybereme soutěžící. Takže tady budu já. Česká republika tady není, takže vyberem, co mě bude asi nejblíž, tak nevím, třeba a tak třeba ten Kanaďan, samozřejmě nějaký obrázek, ono moc na výběr toho není. Tak tam tady nějakého dalšího. Nebo respektive takhle. Sebe jakožto závodníka a potom vybereme ze tří obtížností buď amatéry, profesionály nebo světovou klásu. Tak já zůstanu těch amatérů. A v momentě, kdy máme tohle nastavený, tak můžeme dát otevírací ceremoniál. Tak, teď když to máme, tak můžeme se podívat na to, jak jsme na tom ve standings. Všichni mají 0 bodů, protože ještě nic se nejelo. A začneme nějakou jednodušší disciplínou, třeba tady sjezdem, který není nějak těžký. Víceméně stačí se držet na trati, držet se tady toho, řekněme, světlého sněhu, na kterém člověk jezdí trošku rychlejc. Držet čipku dopředu a zatáčet. Není to nic extra složitýho na pochopení. Jsou tam teda jako rozhodně náročnější disciplíny. Případně se dá šipkou dozadu tak trošku jako přibrzdit, ale to samozřejmě jde nám o co nejlepší čas. Takže tady žádné brždění nebude, prostě jedeme, co to dá. Důle můžeme vidět náš čas, můžeme vidět naši aktuální rychlost. Vidíme, že to takhle hrneme ze svahu nějakých 60 km za hodinu. No, teď jsme trošku zpomalili. Nad náma jde vidět lanovka. Je to kombinace vlastně takové úplně prvotní 3D grafiky, kdy vidíme, že ta trať jako je do jisté míry 3D. Ovšem jeden polygon má velikost tak metr krát metr. Možná ještě větší. A celkem pěkně malované 2D grafiky, jako je třeba ten samotný panáček, který tady sjíždí. Existuje ještě varianta letních olympijských her, kde víceméně grafika, ovládání a tak je víceméně stejný. Jsou tam teda jiné disciplíny, překvapivě. Ale zimní olympiáda mě bavila víc, protože tam byla asi ta nejlepší disciplína, to skoky na lyžích. Ty se necháme pěkně nakonec. Tak. Už se blížíme pomalu k cíli. Tady bude před cílem ještě taková hodně ostrá zatáčka. Taky vidíme, jak krásně nadskakujeme na různých terénních nerovnostech. Tak, to je právě ta ostrá zatáčka. Potřeba to trošku vychytat, abychom se trefili mezi branky, které jsou samozřejmě hodně široko umístěné, protože je to jenom sjezd, není to obří slalom. Ale k slalomu se taky dostaneme. Tak, dojeli jsme to za necelé 2,5 minuty. Vidíme, že prostě
hrajeme na nejlehčí, ale i tak prostě jsme skončili na posledním místě. Takže tady vidíme, že to tady náš, no to je myslím Finn. No, radši se nebudu pouštět do takovýchhle věcí. No, můžeme si dát jednoduchou disciplínu, a to tady sánkování. Tady je potřeba se pokud možno držet co nejvíc v tom korytě, protože když to přeženeme z rychlostí, tak vyletíme ven. Na druhou stranu, když budeme moc prostě zase ve vnitřku zatáček, tak zase nepojedeme tak rychle, takže je potřeba vyvážit určitou bezpečnost a rychlost. Pravděpodobně, byť hrajou jako na tu amatérskou ligu, tak pravděpodobně to nebude žádná extra výhra, protože tady ti nepřátelé jsou poměrně zdatnými nepřáteli. Teď jsme to pořádně rozjeli, takže potřeba si do těch zatáček opravdu dávat pozor, abychom nevyletěli z tratě. No, ale zase ten čas není nic moc, protože vidíme tam vlastně i nějaký jako ten rekord turnaje. 1.07, my to máme za 1.23. No, zase Harken. No a my jsme zase poslední, takže jako tady soupeřit s těma botama opravdu není jednoduché. Další disciplínou je tady vlastně běh na lyžích. Ten je poměrně nudný, protože tím, jak bušíme do entru, tak se odrážíme. Případně když držíme šipku dopředu a bušíme do entru, tak respektive prostě musíme bušit do entru, abychom se pohybovali dopředu, takže to je tak všechno. Moc jako víc asi nějaké taktiky tady vymyslet nejde, nebo asi ano, protože běhají tam takové ty pruhy, což bude nějaká stamina. Ale nikdy jsem přesně nepochopil, jestli je potřeba bušit nějak jako v rytmu, nebo co nejrychlejc, nebo jak vlastně se to správně úplně hraje. A možná tam bude jako nějaký propracovaný systém, ale takhle jako nevím, no je to hra, u které jsem sice strávil spousty času, ale nikdy jsem pořád nepochopil všechny ty finty, jak to hrát. Tak tady jsme z kopečka, takže tady bušit nemusíme. Tady nám to jede samo. Samozřejmě bychom mohli se trošku víc poodrážet. Tady vidíme trošku zrecyklované ty animace z toho sjezdu. Tak. Trošku zajímavější variantou tohle běhu je potom biatlon, ten si dáme taky v rámci toho turnaje. Kde krom toho, že člověk takhle prostě jak blbec jezdí na lyžích, tak k tomu je tam i to střílení, které je trošku zajímavější. No. Jsme někde zhruba v půlce trati, jestli to tak nějak odhaduju, a máme za sebou 2 minuty, což je zase naprosto příšerný čas. Pokud někdo teda jako ví nějaké triky k téhleté hře, tak může nechat v komentářích. Protože, jak říkám, nikdy jsem se tuhle hru nenaučil hrát pořádně, abych vyhrával. Ale na druhou stranu hrát to proti kamarádům, prostě dát si tam prostě plný turnaj, jak kdyby reálných lidí, a potom střídat se u té klávesnice, tak to mělo něco do sebe.
místo toho hrát to takhle proti botům, kteří bez tak podvádějí, protože počítač vždycky podvádí. Tak, výborně, takhle z kopečka se zase svezeme, to se doplní ta nějaká stamina. Jinak tahle hra má sice jako pěkné zvuky tohle, ale moc potom v těch samotných jako soutěžích ty zvuky nejsou. Občas nějaké jako že zaškrábání lyže o sníh nebo něco tak jako něco takového tam asi je, ale moc často, protože třeba tady ještě jsem si nevšiml, že třeba v tomhle závodě byl nějaký zvuk. No, tak jediný zvuk potom je právě to mlácení do klávesnice, aby ten panáček nějak jako jel rychle. No hurá, už vidíme cíl, zase vidíme, že čas. No dobře, teď jako nějakých 10 vteřin ztrácím. No, ale jo. Podařilo se mi zajet zlato. To se moc často nestává. Takže vidíme, že jsem v celkovém pořadí čtvrtý s jedním zlatem. Vede Harken se dvouma zlatama. Další disciplinou, co tady je, tak je bobsled, neboli závod čtyř bobu. Tak zase platí to, co u sáněk, že je potřeba se držet ve správné stopě, abychom měli dostatečnou rychlost a nevyletěli z trati. Což tady si mě to možná i povede, protože teď to valím dost velkou rychlostí. Ono samozřejmě dá se kontrolovat na té minimapce, jak budu. Taky co se dá, tak že se vykotíte takhle dovnitř. Takže jsme byli diskvalifikováni a vyhrál to Harken. Ono tu danou disciplínu už nemůžeme opakovat, takže je to takové jako špatné. Ale nejedem na vítězství, jedem na tu zábavu ze závodu. Co je tady další, tak je rychlobruslení. Zase je to o tom mlátit do entru. Případně trošku se tady korigovat, abychom nevyletěli z trati na jednu nebo na druhou stranu. Ono funguje celkem dobře jezdit po tom vnitřním oválu. Ale když to přeženeme, tak vyletíme i dovnitř té tratě. Jede se teda na tři kola, mám takový pocit. Rozhodně tady s tím mým výkonem bych nemohl být tak dobrý, jako třeba je Sáblíková. Což je světová špička, já bych byl někde, no... Určitě bych se nedostal ani na nějaké mistrovství ničeho s tím, jak tady, co předvádím v téhleté hře, samozřejmě v reálu už vůbec ne. Tady ta hra má nějakou chybku, že prostě v určité fázi té hry vás to strašně takhle táhne k tomu okraji, což jsme mohli vidět teď, a prostě nejde s tím nic moc dělat. Jo, protože... Takže nezbývá nic jiné. Prostě je to chybka ve hře, jo, takže... Takhle ten závod prostě nejde dokončit, zase vyhrál Harken. Takže pojďme si dát jinou disciplínu a tou je obří slalom. Což je v principu to samé jak ten sjezd, akorát se člověk musí trefovat mezi tyhle branky. Do té branky to jde samozřejmě přímo napálit, potom člověk hodí tlamu a závod pro něho končí. Ale jinak je to trošku aspoň zajímavější než ten sjezd, kdy prostě fakt člověk musí hodně kličkovat a je to, prostě je to slalom, no. Tak tady aspoň, že tam jsou nějaké ty zvuky, byť jsou takové hodně nepříjemné. No tak zatáčej, no.
zase hra odmítla spolupracovat na zatáčení, takže aktuálně jako turnaj vyhrává Harken, tedy s miliardem zlata. Tak, pojďme si na ten biatlon. To je aspoň jedna z takových disciplín, která by mě mohla trošku jít. Vidíme, že v principu je to to samé, jak ty běžky. Kdy prostě jedeme, ale jak dojedeme na mapě, jsou to ty čtyři střelecké stanoviště, tak tam potom ještě střelba, kde můžeme, nebo no vlastně můžeme získat nějakou penalizaci za to, když nebudeme trefovat terče. Tak, takže už vidíme terč. Takže první střelecká je ze stoje. Vidíme, že ten kurzor takhle divoce lítá. A my musíme využít tu správnou chvíli, abychom vystřelili a trefili se do černého. Takže máme penalizaci 30 sekund. A je 45, protože dvakrát jsme netrefili. Tak, budeme pokračovat dál. Tady je někdyby turnajový rekord 5.55. Nedivil bych se, kdyby ho držel zase Harken, což je jako strašná potvora. Tak. Zase běžecká část není ničím extra zajímavá. Ale tady ta střelecká celkem ujde, no. Byť tady jako střelba v leže, ten terč je opravdu malý. Taky o to míň lít, no míň, no ono. Jo, teď jste mohli vidět, že jsem mířil někam prostě aspoň na to šedé. Jo, a ten to míření občas ulítne neskutečně moc, takže jako nechci říkat, že ta hra je nefér, ale je. Strašně nefér. Jo, takže tady v půlce závodu už máme 4 minuty. Což i kdybychom se snažili sebe víc, tak jenom kdybychom to měli odběhnout, tak by to vycházelo tak k těm 5.55. A ještě k tomu ta střelba, samozřejmě i při té střelbě vám utíká čas, takže musíte střílet rychle, přesně. Není to úplně jednoduché, no. Ale tak na to, jak je to zase stará hra, zase kolem roku 90, tak to celkem ujde. Což vlastně rok 90, to už je 25 let, no, to je sakra spousta času. No vidět, tohle se mě celkem povedlo, tady máme jenom 15 vteřinovou penalizaci. Takže teoreticky k tomu 5.55 bychom se dokázali přiblížit, pokud v poslední střelecké neminu ani jednou, což podle mě se nepovede. Potom nám tam zbývá, myslím, už jenom skoky na lyžích. Ty jsou celkem fajn. Ale úplně si nejsem jistý, jestli zase se mě podaří dobře přistát. Protože je potřeba vystihnout naprosto přesný moment, abychom skočili co nejdál. A zároveň, no, tak už jsme zase někde na posledním místě. A dobře, aspoň jednou jsem se trefil, no tady penalizace minuta a půl. Takže to aspoň tak jako z principu dojedeme. A budeme mít čas, no, přes 8 minut. Což je zase špatný, zase si kořistíme jenom poslední místo.
sjezd z kopečka. No, 8,5 minuty, hrozný čas. No, vydá Harken druhej, to se často nestává. A jak říkám, poslední, co tady máme, jsou skoky na lyžích. Uvidíme, jak nám to půjde. Tady je potřeba se udržet na tom můstku. Tak, 62 metrů, není to špatný, ale... Zase Harken skočil 90, takže... Zase jsme obsadili krásné poslední místo. A tím, že to je poslední disciplína, tak tady je vyhlášení vítězů, závěrečná ceremonie. Samozřejmě můžeme se podívat, jak skončili jsme celkově na pátém místě, což není až zas tak špatné. A s pohledem tady na výsledkovou listinu se s váma loučím. Já doufám, že se vám tahle minisérie dosových her líbila. A třeba někdy zase u nějaké starší hry se uvidíme. Takže se mějte fajn. Příští týden bude nová hra, nová série. Určitě spoustu lidí potěším tím, co bude. No, ale mějte se fajn a nazdar.